Vítejte u dnešního videa. Ve filmech jste už určitě viděli scény, kde hrdinové střílejí pod vodní hladinou, a to mnohdy s úžasnou přesností a účinností. Ale přemýšleli jste někdy nad tím, jaká je skutečnost? Mohou zbraně skutečně střílet pod vodou? A jaké výzvy musí překonat? V dnešním videu si ukážeme, jak fyzikální zákony ovlivňují střelbu ve vodě. Porovnáme různé typy zbraní a jejich ráže a také si představíme speciální podvodní pušky, navržené pro efektivní použití v tomto prostředí. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Drtivá většina střelných zbraní je navržena pro střelbu na povrchu. Tedy tvar a aerodynamika střely je optimalizována pro pohyb vzduchem. Jak ovšem víte z hodin fyziky, každá látka má nějakou svoji hustotu. A čím větší tato hustota je, tím větší klade odpor pohybujícímu se tělesu. V našem případě vystřelenému projektilu. Zatímco tedy ve vzduchu může střela z pušky dosáhnout několika stovek metrů až kilometrů, ve vodě to bude mnohem, ale mnohem méně. Voda je totiž přibližně 800krát hustější než vzduch, což znamená, že střela se ve vodě setkává s mnohem větším třením a odporem. Tento odpor způsobuje rychlé zpomalení projektilu, což výrazně zkracuje jeho dosah a účinnost. Kinetická energie projektilu se tedy ve vodě velmi rychle snižuje, což vede k rychlému ztrácení rychlosti a stabilizace. Zatímco tedy ve vzduchu může střela dosáhnout vzdálenosti několika kilometrů, ve vodě její dosah často nepřesahuje několik metrů. Voda navíc může ovlivnit trajektorii střely, což může vést k jejímu zakřivení. Konkrétní vzdálenost, jakou střela pod vodou překoná, je navíc dána faktory, jako je hloubka, ve které je zbraň ponořena, ráže munice a délka hlavně samotné zbraně. Pojďme si tedy porovnat, jak obstojí různé druhy zbraní, pokud bychom s nimi stříleli přímo ve vodě. Protože většina moderních zbraní je schopna vystřelit pod vodou, kdy mechanismus zahrnující nábojovou komoru a úderník zůstává funkční. Pistole a revolvery. Standardní střely používané v krátkých zbraních, jako jsou devítky či 45, nejsou primárně navrženy pro podvodní střelbu. Jsou sice schopny pod vodou vystřelit, ale jejich účinnost je značně omezená. Malé ráže ztrácejí svou rychlost téměř okamžitě po vstupu do vody. Například 9mm střela může mít dosah necelé 2 metry, ve kterých ztratí svoji účinnost, zastaví a potopí se na dno. Takové brokovnice fungují pod vodou velmi špatně. Broky ztrácejí svoji energii téměř okamžitě a dosah je prakticky nulový. Brokovnice jsou tedy naprosto neúčinné pro podvodní střelbu. Pušky a dlouhé zbraně, zejména ty s vyšší ráží, mají ve vodě už větší průraznost a mohou dosáhnout vzdálenosti i přes 2 metry. Nicméně, stejně jako u pistolí, střely díky vysoké hustotě vody rychle ztrácejí rychlost a energii. V případě, že by se střílelo do vody ze souše, například pod úhlem 30 stupňů, opět v okamžiku vstupu střely do vody se její rychlost razantně sníží. Navíc střela již překonala určitou vzdálenost vzduchem, který má také svůj odpor. Podle vědců a jejich výpočtů by nás před většinou různých pistolových a puškových ráží měla ochránit již hloubka žádná celá 9 až 1,5 metru pod vodní hladinou. Což je údajně dostatečná hloubka na to, aby vám střela případného útočníka nezpůsobila žádné vážné zranění. Takže když nám akční filmové scény zobrazují zbraně střílející pod vodou, kde střely letí na dlouhé vzdálenosti a působí devastující účinky, jedná se o velmi přibarvenou realitu. Ve skutečnosti voda výrazně snižuje rychlost střely a její kinetickou energii, což činí scénáře jako střelbu na velkou vzdálenost nebo průnik pevných překážek prakticky nemožnými. Ale abych to ještě trochu zamotal, existují i speciální podvodní pušky, navrženy konkrétně pro použití pod vodou. Aby překonaly omezení způsobená hustotou vody a jejím odporem, jejich konstrukce a mechanismus střelby se od běžných zbraní liší tak, aby minimalizovali tento vodní odpor a nevytvářely zbytečné turbulence. Hlavně těchto zbraní jsou často delší a mají širší průměr, aby umožnili plynulé proudění vody kolem střely při výstřelu.
Speciální podvodní střely pak mají často tvar šípu nebo hrotu harpuny, což snižuje odpor vody a umožňuje jim udržet stabilní trajektorii letu. Některé podvodní pušky zase využívají speciální plynové systémy, které vytvářejí bubliny plynu kolem střely při jejím výstřelu, což snižuje odpor vody a zvyšuje rychlost střely. Tento efekt je známý jako superkavitace. Tyto speciální podvodní pušky, tedy díky svému designu a speciálně upraveným střelám, mají pod vodou už poměrně zajímavý dosah. Například ruská podvodní puška APS má dosah až 30 metrů při hloubce do 5 metrů pod vodou. Při větších hloubkách se dosah zkracuje, ale i tak zůstává efektivní na vzdálenost kolem 10 až 15 metrů. Nebo německá HKP-11 na speciální harpunové střely má dosah kolem 10 až 15 metrů. Takže, abychom si to shrnuli. S běžnou pistolí či puškou je možné střílet pod vodou, ale realita je mnohem méně dramatická, než jak je zobrazována ve filmech. Zatímco střely z těchto zbraní ve vzduchu mají dosah několik desítek metrů, stovek metrů či dokonce kilometrů, ve vodě díky mnohem větší hustotě se dosah velmi výrazně sníží na několik desítek až stovek centimetrů. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.